Jo, čau, je tady Pečekin. A dneska bude taková informačka, že si měním jméno a jméno ještě nevím, jaký budu mít, ještě budu muset promýšlet, tak bude ještě druhá informačka, kde bude to jméno. A teda napište do komentář, teda já vám řeknu, proč si to budu měnit, protože jsem zjistil, že na YouTube už je jeden Cokin, takže já jsem si toho všiml a jsem řekl, ty vole, já budu kopírák, to musím rychle změnit. Takže takže jsem tady nakreslil tu informačku a promiňte, já tady musím tady vypnout telku, takže to střihnu na zadním. Čau. A jsem zpět. A takže ta informačka, to by bylo asi tak všechno. A takže další informačka, takže zatím. Čau. Mimi.